dělají takové ty ASMR videa na spaní, to znáš? Jo. A oni třeba dělají takové to. Ano, a chroupají tam. To je hrozné úplně. Jakože. Kdo to miluje. A rozumím to, že to někdo chroupe jako chips třeba. No. To je hrozně divné. Co si šel i paní, co říhala. Zdravím vás, vážení přátelé, zde je retrohráč, Sedloň a Sedloňka, Barča, moje milovaná sestřička. Minulé video jsme věnovali opět hernímu výběru, ale dnes bych se chtěl podívat na hry, které Barča hrála jako malá a které si já pamatuji a které jsem si pro ní právě dneska připravil jako překvápko. Barunko, jo. Tak, nyní se dostaneme do... Mám zavřít oči? No, tak jo, zavři oči a já pustím první hru. A mám čekat na hudbu třeba? Jo, ta hudba ti to hnedka řekne. Jo. Co to je? Z louky jsem k vám přiletěla. Radím, zpívám. Já jsem si říkala. Ne. Přátelé. Toto je hra, kterou Barunka, já to teda nic snad neprozradím tajného, Barunka vždycky jedla na snídaní někdy i jako svačinu, takový ten cereálie, takové ty čokoládové kuličky. A ona u toho vždycky kakala většinou v ročníku. Do toho chroupala ty kuličky čokoládové a do toho hrála Berušku. Jsem kakala motýlky, ale se zapomněla říct. No to teda v žádném případě. Párkrát jsem tě utíral a motýlci to fakt nebyly. Je to pro tebe vzpomínka? No ano, tak ale dívej. Víš, co si úplně pamatuju? Že se podíváme na zvířátka a já jsem furt klikala dokola na koníka. To mi koník? A co tam koník říká? Koník má 4 nohy. Hříbátko nebo něco tam. Schválně. Ne, má 4 kola. Na venkovském dvoře právě zvířátka a neštvalo potom, že ono skakovat. Ona mluví a mluví. Které z nich si vybereš? Překvapivě, koník. Kůň má 4 nohy. Kůň. Kůň je krásné, velké, domácí zvíře. Na hlavě má 2 oči a špičaté uši. Na hlavě a na krku roste koním hříva. Kůň má 4 nohy a na každé noze kopyto. A teď už se toho nezbavíme. Nezbavíš vůbec, to jde vyknout, že? Ale dívej. Ona vždycky mluví, jo, a už tam odchází. Hele, hříbátka. A já ji musím vybrat. Najdeš na obrázku 2. A co jsi fakt jako tak milovala? 2 hříbata, schválně. Zkus to ještě jednou. Máš tam mráček. A to ti vždycky vrátí zpátky, jako jo? Dobré, já bych chtěl možná, to asi tím, jako vzpomínka pěkný, ne? Pěkný, vzpomínka musím pěkný. Si omalovat výčetku. To je taková jako první vzpomínka pro Barunku. A že jsi to našel, to je teda... No, sehnal jsem to. Opět zavři oči. Teďka bych ti rád ukázal hru. Počkej, tady mám. Kde ji máme? Tady. Máš zavřené oči? Jo. Toto je hra, kterou jsme s Barunkou hráli také dost intenzivně a samozřejmě ono to ani jinak nešlo, protože aha, tak to budu muset potom pustit na jiném počítači, na jiném Windowsu. Dobrá, pustím jinačí. Tak, schválně. Barunko, můžeš si otevřít oči a tady máš takovou sadu her. Schválně, jestli ti dojde, co to tak jako je. Nějaká z těch her ti bude určitě povědomá a myslím, že ne jenom jedna. Třeba jen tak namátkou, jen ti poradím, třeba Turtix. Turtix. Uh-huh. A Želba. Nebo Míša. A to bylo naprosto dokonalé. Míša? Medvěd Míša. Jo. To jsi taky hrála, že jo? To jsou prostě Špidla Games. Já jsem pro tebe sehnal Špidla Games. Aby si mohla vyzkoušet nějaké hry a zavzpomínat chtěla... třeba na toho Turtixe. Jo, to bych si zahrála. Ten je totiž, ale to myslím, že mě chytne znova, protože on byl hrozně fajn. Docela jo, jako pravda je, že ty Špidla hry teďka s odstupem času už to není taková jako hitparáda,
ale jako absolutně jedeme. Turtix je naprosto super, ten osvobozuje, ta želva, která osvobozuje, dívejte se na tu grafiku, ano, osvobozuje jiné želvičky. No grafika je skvělá. A ta hudba? Je to ta verze, kterou si hrála ty? Jo. Obtížnost. Dej se nejtěžší se dej teď. A to nebudeš dávat teďka vůbec. Nebudu, no. Ale mi to fakt jako... To jsi hodně hrála tuto hru. Jsem strašně ráda. A teďka hele jo, to má úplně efekty jak prase a na space, okej. Okay? To bylo něco smyšlí, že? Ale to je to stejné, jasně. A tu hudba, dívej. To je úplně jak v Japonsku někde. No, oni tam hrajou na Erhu. To je dobrá hudba, fakt. To se mi hodně líbí. Nemáš pravdu, že ta grafika je super vlastně. Aha, tak je dobrá. Super. A to můžeš koupit do zadku takhle? A dívej, osvobodila jsem milou želbičku. Thank you. A thank you, oni děkujeme, to je super. Brána do další úrovně, aha. Prošla jsem úrovni 1. Tak rychle? Jo. Protože to byl takový tutoriál. A dívej, ne prostě. Jo, tak něco nám o té hře řekni, nebo o tom období, když jsi to hrála? Já jsem to hrála docela jako dlouhé období. Aha, já nevím, zajímavé. Ale nejsem schopná moc asi říct v jaké době. Thank you. To mi bylo tak... 10 třeba ti mohlo být. 10 maximálně. Ale to člověka hrozně jako baví, ta přátelská. On člověk sice tady bojuje jako s dalšíma želvama a je jako, které ukradly ty malé želvičky, ale vlastně to má hrozně atmosféru, že ti to uklidňuje, víš, že tak chodíš, slyšíš tu hudbu, teď tam jsou všichni tak motýlci a je to takové celé... Je to hrozně pěkně animované, no, to je pravda. Že strašně jako... příjemné a že vlastně nemáš od toho strach, nemáš šanci mít strach z těch zlých potvor, protože je to celé takové na pohodě. To, na to si hodně trpěla, že jsi měla furt strach z těch potvor. No, já jsem měla problém hrát sama hry, ze kterých jsem měla strach. No jo, další želva. A dívej, tady ti tu tancující ti. A to nevím, co to je, to sekero puchy, nebo co to je? To nikdo neví, to je právě tajemství celé hry. A jo. Dívej, tak a uděláme ještě druhou. Druhá úroveň. A krásné je, že taky člověk má v každém úrovni jiné prostředí. Jo, takhle. Ale muzika se nemění, jak vidím. Ne. Tak tady máme Turtixe, taková vzpomínka. To ale super, to jsem měla hrozně ráda tu hru. A mám vlastně k ní vztah pořád. To se vůbec zadivím. Hlavně, a tady máme toho Míšu. Já si toho Míšu moc nepamatuju. Medvěd Míša, hele. Nevím, kterého jsi měla. Ostrov pokladů, rybí, dobrodružství, zakletý hrad. Jak to vypadalo, ta hra? Tak posuň třeba kolem světa a vybavíš si to. To zase byla taky taková nějaká chodička, podle mě, jako ten Turtix. Ale už si to, to si fakt člověče už... No to si možná vybavíš. U vody jasný. Toto, vidíš? Pamatuješ si to? Oh, jo, ten byl super! No tak si zahraj. Toto je, přátelé, trošičku reklama na Špidla hry. A oni měli fakt dobré ty věci. Jo, jako tak jako na to koukám. A tady jste Míša, medvěd Míša, kde sbíráte poklady. A to je ono, co jsi hrála? Jo, nebo jakože určitě, jako verzi se nepamatuju, ale to budou stejné hry. Wow! Wow! Hop! Hop! A tak principiálně je to dost podobné tomu Turtixovi, že? Aha, tak mi to zmizelo, tak to je trochu. Nestihla jsi. Prostě konec. No a tady vlastně chodíš a sbíráš věci. No jo, vlastně v podstatě jako zase taková zábava to není, ne. Že? Už tak vezmeš. Ale měla jsem to ráda, protože to je prostě, jo, aha. Podle mě můžeš skákat něčím, jako třeba spacebarem. Ne? Dobré. Já si myslím, že na ukázku opět to určitě potěší. Medvěd Míša, jo. Nevím, jestli jsi měla potom od Špidly ještě něco. Žabka, kuň, kalka.
Žabka kuňkálka. A to tam asi nebude. Žabka kuňkálka je tu. To je naprosto super hra. Jak říkám, já jsem jako připravený, já jsem pro jistotu vzal všechny špidly, které jsem mohl sehnat. A žabka kuňkálka očividně tady taky je. Přátelé, pokud někdo z vás by si přál nějakého špidlu, tak mi napište, jakou hru. Já v podstatě mám docela slušný záběr a pokud ji budu mít, tak vám pošlu odkaz na stažení, není problém. Žabka kuňkálka a Baručina vzpomínka je zde. A tu hudbu si pamatuju, jsi hrála docela dost asi. Hrála jsem ji hodně, no. Michal Sedláček, co ví, že? Jak to ví? Tak to je psycho. Výuku ne. Aha. No, to bys musela proti vyhrát. A nezbírá sedmi krásky. Jo, to si pamatuju. Jejde v bane. Ale to je taky pěkně uchylná hra, tohle. Ne, to naprosto super. Ona tam má potom i potvory. A dívej, počkej. Aha, ne. To ti ukážu hned. Potvory, že dívej. Tam má? To bylo jako ono, jakože praskneš balónek? Ne, on začne pršet potom, já jsem to nestihla. Tak já to teďka nevezmu všechny ty, jo? Počkej. A vezmu balónek, jo? Dívej. Oh! Aha, to máš po každé jinou výhodu. Zmrazení nepřátel, to je super, že jich tam je hodně teďka. Tak teď nic, ale vydrž. Počkej. To je to... nějaká nuda strašná. Nech to, dívej, už tam je nepřítel. Je to úplně stejná hra jako ty tvoje. Tohle? Něčem. Které moje? Hele, mám 300 bodů navíc. Jako ty moje staré? Jo, dívej, víš, co je super? To ti ukážu. To, co mi tam píšou, já si to nečtu, jo? A to jako všech... Ne. Marunko, takhle ti to řeknu. Teďka si ta potvora sežrala sedmi krásku. A já ji mám. Nemáš? Jak to, že dorostla? To ty vlastně nemůžeš prohrát. Ona odletěla. Je to super? Dobré, myslím, ale co by člověk dal za to, kdyby v životě mohl udělat bubli a někdo by odletěl pryč? No, to bych využíval furt. Ale nebo i na sebe, že člověk potřebuje zmizet a udělal by bubli. To by se mi líbilo. Je tady ještě nějaká hra, kterou znáš? Dvakrát na to hrával Maty, to já ne, ale... To je taková, to je jenom klikačka, to je taková nuda. Ukaž. No jasně, to jsou nudy klikačky. Zvířecí salon krásy. To zní dobře, že? Mhm. Ztracené ještě nějakko. Ze života hmyzu, tady máme nějakou čapka. Čapka? Ze života hmyzu. Aha. Tak to napsali oba dva? Mhm, tak čapky. Máte chuť na bramburky, když takhle k supu? Co? Já jo, třeba. Ale nebo ti můžu pustit další překvapko. Aha. Ty tady máš princes Perzie. Fakt? Mhm. Ukáž. Tady. O. Ale obávám se, že budu zklamán. To nebude tak dobré, jak ty staré, že? Hmm. No což pak bylo to, jako... Dobré to třeba bude stejně, ale... Jakmile má člověk zamilovanou jednu verzi... Je, Tony Music. A to si taky pamatuju. Tony Music jsi mi tady naskočil, ale... Hra žádná. Dobrá, nevadí. Teďka Barunko, zavři oči a já tě převedu k jinému počítači, ve kterém ti pustím překvápko číslo 3. Všichni se teleportujeme? Mhm. Přátelé, konečně je to tady a přichází hra,
která je opravdu naše společná vzpomínka s Barunkou, protože jsme ji hrávali spolu, nebo takhle, já z donucení, protože jsem Barunku v podstatě vychovával, nebo jsem ji hodně často hlídal, a Barunka se bála tuto hru prostě sama hrát, protože byly tam opravdu sem tam strašidelné momenty. Tato hra se dá ale spustit pouze, v nižších barvách. Uvidíme, jestli se mi to podaří nastavit. Tím pádem musím dát kompatibilitu, vlastnosti, kompatibilita. Takhle, ano, a zkusíme. A Barunko, otevři oči, teď. Víš, co to je? Přátelé, toto je hra, s kterou jsme opravdu tak s Barunkou... To je hodně brutální vzpomínka. Na to Barunka byla hodně závislá. Wow. Hra Skýpr a Skýto, přátelé. Wow. Chystám se uloupit kouzelnou hůlku. Taky u nás hrálo furt. A ty jsi to potom uměla zahrát sama. Barunka byla malinkatá, ale už uměla krásně hrát tyto adventury. Jo, měla dobré učitele. Skýpr a Skýto, prosím, pomozte mi. Zlá čarodějnice Barunko, mi ukradla moji kouzelnou hůlku. Ale musíš tady sedět. No tak jako vždycky, neboj. Předávám ti žezlo a já si beru dobrotky. Co máte dělat? Ano, řekni nám, co máme dělat. Ztratila některé věci, které potřebují. Musíte najít co nejvíce těchto věcí. Tohle pro mě tak vrátit je zvířátku. Znamená. Potom vám zvířátka. Je to vzpomínka? Jejich pomoc budete určitě potřebovat. Jak se vení ta voda, to mám úplně propracované detaily. Skýpr and Skýdo. Co si třeba v této hře pamatuješ? Pamatuji si, musím přemýšlet zrovna. Mám třeba vzpomínku. No čeho se třeba nejvíc bála? Pamatuješ si to? Tam vždycky jsou, člověk chodí nějakýma trasama. Aha. A jednou za čas, když si v určité fázi toho příběhu, tak se na nějaké té trase, kterou normálně obvykle můžeš projít, objeví nějaké zvíře, to nějaká potvora, had, myslím tam je, a pak nějaké další. A to odvazí ta hudba. Johann Sebastian Bach. Ano. A toho se Barunka tak bála, že jsem to musel hrát za ní. Ano, já místo toho, abych chodil za holkama, jsem hrál Skýpra a Skýta. Proto jsem taky tak hodný člověk. Toto je kniha času. Zde se můžete naučit poznávat hodiny. Aha. Klikněte. Už potřebovala ty taky, že? Hodiny? Umíš dobře hodiny? Odpověď. Máma mi práskla, že máš stejný problém jako já. Máma má problém s hodinama? Já mám problém s hodinama. Já nemám vůbec problém s hodinama. Aha. Máma říkala, že jo. Ne, tak to třeba Pája Gajdušíková nepozná hodiny. Já taky ne. Protože má digitálky furt. Já poznám naprosto v pohodě. No tak možná maminka ví, že jsem měl třeba problémy s hodinami, já nevím, v první třídě, ale já nemám, poznám hodiny. Za 50 kouzelných bodů. Toto je hra na schovávanou. Můžete ji hrát sami. Nebudu hrát hru. Nechci hrát normálně tu hru, Barčo? Chci. Teď jdu spínkat. Já jsem chtěla zkusit, já to vždycky mám takovou chvilku ve hrách, že potřebuji zkusit všechno. Musíš vylézt z té... Já vím. I ty zvuky. Mhm, to je vzpomínka. Oho. O, mám. Super, to jsem nechtěla. Paní Vosič. No, to je ono. Moucha naštvaná. Nebudu to hrát. A toho se Barunka tak bála, tady toho zvuku jenom. To je velitel bandy much. Oni pomáhají čarodějnici. Aha. Fuj, drzá moucha. Jo, teda. Aha. Sorry, dobré. No, tak mi dej ještě ťavku. Skýpre, to je velitel bandy much. Oni pomáhají čarodějnici. Ale velitel bandy much je špatný. No, Skýpr je myš a Skýto je ten? Moskito? Mhm. Jak se dostanu zpátky? Je tu dva. Ne, jo, já jsem se úplně zamotala už. Tam. Hezky. Toto chci. Podívej, klobouk skřídka. To si pamatuju ty intonace. To je žebří, který vede nahoru do našeho tajného domu na stromě. Nedostaneme se tam, dokud nenajdeme všechny příčky. Aha, příčky. Jed, si tam a tu.
Mu musíš dát dudlík, že jo? Co to je jako? Co to je? Rádio? Ahoj Sovo, chrápala jsi? Jsi to ty, zajíci? Je to všechno. Mám potřeba brýlet totiž. Jo. Si pamatuju docela dobře. Si pamatuju, že dobře. Ale, tady jsou odpadky. To je papír. Mám by ti řekla, co potřebuje ta žába. Ona nic nechtěla říct. Do ní klikneš? Tak teď jsem se omylem zas... A v té díře něco, jo. Mám brýle. No, to je pro sobu. Jeda, to je úplně pro mě. A tady se taky něco objeví potom. Uka. To je místo, kde jsme vešli do party. Jako tady ještě, teď ne. Jo. Krysák. Pojďte blíže, moji malí přátelé. Skýpre, pojďme odsud. Ale, zrcadlo. A proč se z toho tak bála vlastně? Protože jsem se zlouním. Dívej, mám oříšek, ne? Oříšek? To jsi pamatovala? Ne. Koukám, na co se dá kliknout. Tak to nevím, že jde. Podívej, aha. Ano, já to úplně cítím. Nic si ustavení hradu trávila tolik času furt. Tady? No. Ne. Jo. Co mi to dáváš? Dáš si? Je tak. Já to vrátím, protože já to sežeru nechcele. To je totiž jako můj nešvar. Dejte mi misku do ruky. Dokud není prázdná, tak je. Tak no. Dobře. Velmi vám děkuji. A on odníže získají dalšího, aha. Aha, hezké. Tady jsou dvě brýle. Ahoj Sovo. Děkuji mnohokrát. Ani si neřekl zase, jo? Mohli byste mi najít také moji knihu? Knihu? Pardík. Já třeba vůbec nevím, kam jako chodím. Vůbec, ale nevím. Ona nemluví, dívej. Aha, fakt. Rádio jdej. Já si přiknu. Rádio jdej. Žena moje přišla pro další dávku veselého lektvaru. Zase ta hudba. Ale šťavnatá koláří pamatuju, to. Hoďme po něm oříšek. Skýpe, pojďme odsud. To asi nepomůže. Oh, kýbel. Ale něco mám. Co to je? Příčka. Příčka. Na ten žebřík. A příčka. Příčka. A koště. Podívej. Co tam říká? Smeták. Jo, sklepák. Že to není od čarodějnice. To ne. Ne, to si nemyslím. Ach, naskakuje mi husí kůže. Vypadá to nebezpečně. No to vypadá. Dostaneš se tam dolů? Ne. Já bych to bez baterky nedělal. No tak si... Já bych to bez baterky nedělal. A ty taky, nedělal. Ty jsi taky úplně srap, že jo? Já bych tam šla. To všechno. No, teda jednou. Ho musíš nějak probudit. Oříšek. No, tady máš, tyjo. Kalhoty, super. To jsou kalhoty. Díky za info. Info, no ty vogo, to bych nepoznal, tež. Ajajajajaj. To je nějaká čarodějnice. O, s motorovou pilou. Náhodou ta hra je docela brutální. Potřebuje benzín pro svoji motorovou pilu. Najděte místo, kde ho ukryla. Potom už nebude moci ničit fazole. Nebude ničit fazole. To je... Ale odpadky.
Kdyby si tak lidé vzpomněli, že existuje. Jak je to nadčasové, jako že ta hra? No. Kdyby si tak lidé dneska vzpomněli, že existuje něco jako popelnice. Podívej, provazový žebřík. Jako nevýhodou těch her, že nemůžeš přeskakovat nic. Nazdár, hoši. A co vy, nic jako? Nic. Nemáte pro mě nic? A? Mám klíč. Děkuju. Klíč. To je hezké, že mi to vždycky ještě zopakuje, jako. Aha. Takže ještě někam. Tak třeba ty jsi byla generace, která nezná takovéhle klíče. Ale jo, od obyváku máme takový klíč. A jo, pravda. Dobře. Pan Bůh. OK. Tak už mám z toho úplně nervy tady. To je nějak sejmy. A to nejde. Oni pomáhají čarodějnici. Něčím, co máš? Fuj, drzá moucha. A jak poznáš? To je místo, kde žije včela Bessy. Jako nevím čím. Mám další věc. To nepamatuju. Klika. Klika. Dej ta příčku. No, dlep ta příčku. To šnek, abych tak nějak probudil už. Já jsem to pochopila. Čarodějnice potřebuje benzín pro svoji motorovou pilu. To je šílené. Kde ho ukryla. Po těch letech to slyšet. Fazole. To kolik ti tak mohlo být? To byla úplně prdí midi. Byla. Ach, naskakuje mi husí. Ano, chceš baterku. Vypadá to nebezpečně. Dostaneš se tam dolů? Ale to ti mohlo být tak já bych to bez baterky nedělal. No ti mohlo být tak 6-7. Dostaneš se tam dolů? Ty spolu mě nechodila ani do princíny. Já bych to bez baterky nedělal. Tak 6, co ti mohlo být? No, nebyla mi moc. Tak se dív, že jsem měla strach, jako. Pokud si brečela právě kvůli té hudbě jenom. Tak, a to nebyla týraná, podotýkám, to nebyla týraná. Ahoj, akorát rybečka. Můžu teda pospomínat, že Barunku, když jsem hlídal, tak samozřejmě tak kluk hlídá holku, jo? A tak jsme jako vymýšleli hry, nebo já jsem respektive vymýšlel hry, které by primárně bavily mě. No a jednou jsem měl návštěvu kámoše a my jsme hrávali fotbal spolu, profesionálně. A já jsem doma vytvořil branku hokejovou, to byla taková jako naše zvyklost s bráchama. Prostě jsme dali k sobě dvě židle a nahoru na ty operátka jsme položili desku a spustili jsme z toho deku jako síčku. No a vypadalo to prostě jako normálně hokejová branka. No a Barunku jsem posadil nahoru na tu příčku, takže ona byla poměrně vysoko, tak já nevím, 1,20 m třeba. A na tom seděla a já jsem jí dal krabici na hlavu, papírovou, takovou kartonovou teda, vyřízl jsem jí oči. A házel jsem mi dřevěné kostky na hlavu. A Barunka se strašně smála, strašně jí to bavilo. Dokonce to bavilo i mě s tím spolužákem, že jsme se jako fakt zabavili s malou holčičkou. Akorát, že jednou, jak měla Barunka radost, a tak se jako cepetala. Hrozně hezké hry, hrozně hezké, moc. A tak se fakt chlamala. A jak se tak smála, tak se jako u toho to jako hýbala a rozvibrovala ty židle, které najednou se skácely na zem a Barča spadla na zem. Ale naštěstí se smála i na té zemi. A Barčo, ukaž jizvu, bude vidět ta jizva? Ona je vidět někdy, jenom když se nějak zatvářím, já nevím jak. Tak Barčo má na čele dokonce přátelé jizvu, což je taková vzpomínka na ale dobu, kdy jsem Barčo hlídal. Ale jsem nebyla týraná, chápete, tak on řekne v jedné větě, že jsem nebyla týraná. Co mu můžu dát? Hele, tak jakoby týraná, no tak nebyla týraná, ale byla mučená láskou. Jak ho můžu sejmout? Ho? Já nevím, pojďte ke mně blíž, no tak co by tak jako. Zkus všechno, no. Ne. Kliku na něj. Papír. Myši se bojí rádia. Tu máš čepičku. To asi takhle jednoduché nebude. Ale už máš 56, co to je, bodů? Asi jo. Rozhodně. Co to je život? Co myslíš, Barunku, jako vzpomínka to stačí? Hej. Protože mám pořád kam jít dál. Máš kam jít dál ještě? Ano. Ty máš ještě nějaké něco? Pro tebe překvápka. A já teď nevím, jak to skončí. Tak to si potom můžeme pustit. On chce, nechce to? Nechce mimo... zrcadlo, chce, že? Nechce. Nevím. Že bychom mimo video potom si to mohli ještě nahrát. Už jsem helmu.
Jakási přilba. Hledáš něco, Sydney? Sydney? Sydney. A to je v Austrálii, ne? Chceš přilbu? Ne. Chceš smeták, že? Ne. Chceš kubelík? Ne. Kubelík. Čepičku? Ne. Rádio chceš? Ne. Papír? Dobře, tak ne. Jsi mě úplně tak hezky osvěžil vínem teďka. Jo? Ožišek! No prosím. Podívej se, no co jsme našli. Dáš si víno? Budete mít všichni oříšek. Já mám. Vánoce. Ty z nějakých napiješ? Ne, já jsem si dal moc málo. Dobře, no. Tak já ti to necháme. Tak každopádně, já bych ti, Barunko, tím pádem ukázal další ještě pecky. Přátelé, zaspomínali jsme na Skýpra a Skýto, což je výborná hra, pokud byste chtěli potěšit své děti. A Barunka je toho svědkem, že u toho strávila krásné chvíle, když bylo fakt kolem 6 let, takhle nějak to typuju, tak to velice, velice doporučujeme. Tak, ale ukončujeme. Jako ať mají vás u sebe, protože já jsem taková. Ideálně, protože tam jsou jako docela velice, řekli bychom, velice nebezpečné momenty. Přátelé, nyní přichází moment, ve kterém zase se musíme vrátit k dalšímu počítači a tam spustíme hry, které Barunku by měly snad, dejme tomu, potěšit. Tak, zatím a vrátíme se za chvíli. Přátelé, a jsme zpátky. A Barunka nyní má možnost zažít opět krásný pocit a tentokrát už jenom ta znělka. Tentokrát vzpomínáme na úžasnou herní sérii, a to Hugo. A toto je Hugo Džungle. Zlá čarodějnice Scylla sedí doma ve své jeskyni a je velice rozlobená. To dabovali ostraváci. Ale najednou poštovní schránce objeví cestovní katalog pro čarodějnice. Scylla dostala nenadálý nápad, když spatřila ostrov džungly. Teďka to napadá právě. Skřítek Hugo přišel domů a zjistil, že Hugolína a malí skřítkové zmizeli. Hned si pomyslel, že v tom má prsty zlá čarodějnice a běžel až k její jeskyni. Není to úplně, jak kdyby... Není to úplně, no. Ale když se k jeskyni dostal, doupě čarodějnice již bylo prázdné. Když Hugo spatřil cestovní katalog, hned si uvědomil, co se stalo. Ne. Hugo nasedl do svého letadla a letěl směrem na jih k ostrovu džunglí, kde Scylla vězní jeho rodinu. Jo, Scylla. Ale Scylla již na něho čekala. Není to Viktora? Scylla své síly s dřívějším králem ostrova džunglí, Donem Krokem. Ale je to možné, ale má hrozně variabilní hlas. Ježíš Maria, ananas! Ale na pláži potká Hugo dva nové přátele. Nazdar, jmenuji se Fernand a toto je opičák Popleťák. Mladej Bertík. Uklidnila se, my ti pomáhala. Nyní Huga a jeho přátele očekává na ostrově džunglí mnoho fantastických hod. Ale takhle divné, no. Fakt nevím. Taková nějaká kombinace více. To je stará hra a lidé tyhle si mutujou, že to sem. Tak kdo to může být? Ale spíš Viktora než Irma. A vím, že náš tatínek, normálně jsem ho našel, jsem hrál nějakou adventuru, ale náš tatínek nám mi prodával nějaké erotické předměty. V jedné adventuře, aha. Nevím, jestli to byl Polda, to nebylo snad Poldovi, ale normálně v nějaké takové adventuře a došel jsem do takového sex shopu, byl jsem jakože takový detektiv a náš tatínek nám prodával jakože homosexuál, nám prodával takové nějaké Robertky a tak. No, já jsem teďka měla natáčet, nakonec jsem to nebude natáčet, ale seriál, ve kterém by teďka hrál a já vyhrála člověka, který ho svádí, bych sváděla tačku. To je výborný. To bylo hodně teda drsné. No, a Barunko, já mám pro tebe neskutečnou zprávu. Ozvali se mi z dubbingu. Říkám si, dobré, tak jako nedělal jsem to, nikdy je zkusím. Jel jsem na casting a řekli, budete nám jenom tady nějaká taková seriál, takový nějaký. O vikingách, tak jako něco to. Tak tam posaď, dostal jsem text, dívám se, nebyly tam názvy postav, jenom jako jedna, dva, tři jako čísla. Tak začnu číst a jak jsem byl vystresovaný. A tam až jenom, že takové ty časové kódy, nebo lidi asi vysvětlenou, máte tam ten film, tam jsou jakoby, že jo, ty lidé jako v originále a běží vám na té obrazovce časový kód. A ten časový kód se shoduje vždycky s tím časovým kódem, co máte na papíře. A jakmile to je stejné, tak máte začít mluvit prostě. No a já jsem tam dělal na castingu na dva lidi. A tak jsem jako tak nějak to namlouval. A pak se podívám na tu obrazovku.
a byl to Floki z Vikingů a Ragnar. Ne. Ne. Jo, já jsem byl na castingu na Ragnara. Ne. A na Flokiho. Oni totiž jako došli asi ty, došli práva na ten dubbing. Jedna televizi, tak to dají Ostravě, ať to nadabuje pro jinou televizi. A kdy? Půl roku zpátky. Hm. A tak samozřejmě, hele, nedostal jsem to. A tak oni se... potřebují někoho hrozně podobného, ne? Jako když už to dělají. A hele, tady jako, ale teďka poslední dobou už ten dubbing není co býval. Ne takhle, jako furt, chraň Bůh, teďka jsem slyšel nějaké rozhovory s dabéry. Není to prostě tak jednoduché to udělat samozřejmě a už se v tom ani nemotá tolik peněz, jo, jako bývávalo. Jo, už to tak není. Ale v Korné v Ostravě, jo, prostě, takže žel, prostě byla to horká jehla a já jsem byl teda na Flokiho, na Ragnara. Slovo prostě Vikingové, já jsem si říkala, se mi to vybavilo, víš ten seriál, říkala jsem si, to je hustý seriál. No by to taky napadlo, že bych mohl dubovat Ragnara nebo Flokiho. A pak když jsem to zjistil, tak jsem byl tak nervózní, že jsem nebyl schopný vůbec jako ničeho, samozřejmě. A lidi, kteří mě sledují, ví, že jak mluvím a myslím si, že takhle by asi Flokin mluvit nemohl. Dobré, hele, máme tady Huga. To je taková historka docela, která by mohla potěšit možná i obecenstvo. A nyní, Barunko, svěř se do péče Huga. Já si dokonce pamatuju, když koukám na ty obrázky, co je jaká hra. Já si pamatuju všechno, kromě asi toho. Té držky, no. Tam něco... Jo, tam si pyramid, tam jdeš, tam chodíš po těch provazech a vyhýbáš se těm žabám. Jo, asi jo. Tak dívej, tady opakuješ po opičce. Ale tak pojďme, ale... Pojďme to vyhrát. Hej, nyní si zahrajeme hru, následuj svého vůdce. Že to vždycky je těžké, když nevíš, co děláš, ale když víš, tak... A ten Bertik Lich je super. A ty ho budeš následovala. A on tenkrát... hodně věcí nahrával. No jo, a tenkrát, když jsme to spolu s Barunkou hráli, jsem vůbec netušil, že s Norbertem Lichým budu v angažmá v divadle. 10 let. Krásných 10 let. Tak já jsem tušila, že nikdy s někým z nich nebudu nic dělat. Tak Barča hlavně... teďka končí školu, taky hereckou, přátelé, taky nemá vůbec žádné vzdělání, ale má talent a uvidíme, co s ním bude. Třeba taky jednou výborný, úspěšný youtuber. Tak, já mám výbornou paměť balík na tohoto věci, takže... Já taky. Pohoda. Tak, cik. Hej, přestaň. Takže, já nahoru, doleva. Neříkej to. Nahoru. Neříkej to. Já s ním nic rád nebudu. Ale až to nebudu vědět, tak mi pomůžeš. Ty máš badý mozek. Ten nemací korunky, ten udá. No. Já bych chtěl nějaké komplikace potom. Hej. Dolů. Doleva. Přestaň. Dolů. Přestaň. Dolů. Doleva. Doleva. Nahoru. Nahoru. Neříkám nic. Dobré náhodou. Paměť zapůsobila. A já jsem si třeba strašně dlouhou dobu myslel, že Hugo je česká hra. A ono jo, no. A ono prd to fakt? No tož. To je fakt dobře dopobaná záležitost. Já jsem byl úplně v šoku, když jsem to zjistil. Jo a přátelé, Hugo, to je interní záležitost. Huga máme v rodině. Já jsem čekal, že na to budeš dělat poznámku. My jsme hrdí strejda a teta a máme Huga v rodině. Narodil se nám krásný Hugo. Máváme Hugíčkovi. A těšíme se, až Hugánkovi bude tolik let, aby byl schopný s náma taky hrát na počítači. A my se o něho postaráme. Protože kdo si hraje, ten nezlobí. Nezlobí. A pozor, komplikace. Ty prosím tě. Pamatuješ si to? Jo. Já tež, ale já se bojím, že ty se nepamatuješ. Teďka spálí, tak to je už challenge. Tak pojď. Chyba. Doprava. Dobré, no tak dobře. Tak přátelé, Barunka má ještě mladý mozek a kor velice dobře vycvičený tím, že se musí učit ty texty, že jo, divadelní.
Umíš se ohromně opičit. Opičit. Je to taky krásná historka. A tak doufám, já to pověsím po 10. hodině večer. Danielka moje se živí mimo jiné tím, že učí zpěv. A ona učí zpěv tak, že třeba dělá cvičení opiček. A řekla jednou své žačce, že to je opičí cvičení. A ta žačka se strašně smála. Opičí, no. To cvičení prostě opiči. No, to pardon, je to no, protože, prostě... Protože tam člověk mluví někdy a řekne, že jo... Tak je to ostravština, no, taká trošičku jako... Opičí cvičení. No, je to cvičení opičí, no, opičí cvičení, no. A tak to stejně jako třeba v Národním divadle Moravskoslezském v Ostravě byl otextovaný, nebo otextovaná písnička Spí červy. Jakože spí červičci, že jo? A když to zpíváte Spí červy, tak to opravdu nevyzní úplně krásně. Toto video mimochodem musím označit, byť vzpomínáme na krásné léta barunčiných vlastně barunčiného dětství, tak toto video musím označit 15+, to už jinak nejde. Tak, jdeme šplhat, doufám. To bude vypadat docela vtipně, jako teď si ty... Já? Počkej, to je pro... Co, proč ne, je to... ne. To jsme prostě vyhráli. Nyní je čas zkontrolovat tvoje mozkové závity a zjistit, jak ti pracuje paměť. Vida, jestliže chceme zachránit Hugolínu a děti, musíme letět přes džungli a dostat se k sobce, kde je Scylla a Don Kroko vězný. Chtěla jenom říct, že bude vtipné, že budeš mít video se sestrou, které je 15+. To je všechno. Jakože narážíš na to, že to bude vypadat jako, že budeme dělat jako nepřístojnosti? Ne. To jsme v životě nedělali. Nyní poletíme mou hugoptérou. Hugoptéra. Hugoptéra. Ale to musí se Huga strašně bavit, když to bude Hugo. Mm-hmm, hugoptéra a tak. To musíme koupit k Vánocům. Ty jo, jsme to vymysleli. Mm. To my jsme stejně a to je ta nejlepší na světě. Já hlavně. Ty logo, já se nevím. Videj. A ber hlavně ten olej, teda ten benzín. Bacha na hlubu. Benzin. Jsi mu to nevzala? Vzala. No, dobré. To vyhraješ. To už je jasné. Doprava. Dovaj. Dobře. Jako pravda je, že když jsem tuto hru hrál poprvé, tak nám strašně toho trvalo třeba s Ivem, když jsme právě přišli na to, že ti ubírá benzín, že ti ta opice ten benzín dává, tím, že ti dává ten kanistr. Fakt to nebylo tak jednoduché pro nás. No jo. Ale přišli jsme na to a vyšlapali jsme cestu jiným. Výba to. Soustředím, ne? Hele, ale někdy si musím dát spolu nějaký díl, ve kterém já ti ukážu hry z didaktiku. Kam? A nebo hry třeba doprava třeba. A nebo nějaké hry třeba z Nintendo starého, Nintendo systému. No. A mě by hodně zajímalo, jestli by ti šli, jako by tě máš tím zkušenosti. Zašli. Vlastně. Ale zkusila bych to. Dáme si nějaký takový díl. A teď doleva třeba. Tak jo, trošku letíš nahoru, dívej. Mám teď, ať jde nahoru. No jo. A musíš uhádnout správnou páku. Jo. Ty schválně, hej. Ha, Hugo nikdy nenajde naši chytrou skrýž. Aha, fakt. Tyjo, to... Kačeka Krejčí je naše hrdá, úžasná. Fantastická herečka. Každá ze tří děr má kliku. Jestliže chceš Hugolínu a děti osvobodila, musíš zvolit tu správnou. Historiku. Hele, já to zvládnu. Zmíj, ta vypadá nebezpečně. Já bych to dala. Tak bys to dala? Mhm. Já jsem to chtěla dát. A chtěla jsem si je chtěla projet, protože ta mě zaujala nejvíc.
sakra. Vida, vypadá to, že jsem vybral špatně. To je Viktora možná. Vypadá to, že jsem vybral špatně. Já nevím. Tak hele, ty teďka. Ne, já myslím, že máme Huga prvního, ale pozor, těch Hugů máme mraky. Protože Barunko. Aha, teďka se podrž. Protože nyní přichází Hugo a putování časem. Tam jsem, je to ono. Tam jsem měl úplně děs z jedné scény taky. Teď skáčeš po břichu? Ne. Nebo jste v přistávání? Ne. Tam byli takový tím. A nebo bylo ještě něco na půl vesmíru? Lidi a na půl. O vesmíru, no toto jenom. Je to ono. Tam je scéna, kde jsou... Na půl lidi a na půl zvířata. Jo. A to mě od dětství nedělá dobře tady tebe. Proč? Nevím. Mám z toho nějaké úplně... něco nedobrého. No jasně, no. A ty jsi napůl šelma. A proč, jak to nevíš, proč? Mě hrozně nedělá dobře ten... Nevím. On má to stvárňování, to jsou vlastně, co to jsou, ty egyptské, že? Jak oni no, mají no, ty psí hlavy, no. Nebo co ty dlouhé čumáky, nevím, co to je. Nevím. A úplně, jak je to nelidské. Tak svingy, že? Mhm. Tyhle věci všechno je takové... Jo. To taky, myslím, mluví Bertík. Jo? Mhm. A koho? Tu muchu, tady tuhle. Aha. Ach, to je nuda. Mhm. Ach, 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 to je ale nuda. Ahoj, malý bzučoune. Co se děje? Přísahám na mou hřídel a motorový olej, za nic nemůžu. Zlá čarodějnice zaklela Luna Park. Nic nefunguje. Čarodějnice? Fakt. To musí být Scylla. Co provedla? Promiň mi, že jsem se nepředstavila. Ukradli, jako... Bez ručí ukradli toho Huga. Včera večer jsme měli skvělou zábavu. Chápeš to, že Hugo je tvoje budoucí divadlo? Jako to říká, minulosti, že to bylo tvoje budoucí divadlo? Asi nesnesla, že se každý smál a dobře se bavil. Vůbec to nechápu. Spustila hromy a blesky na větrný mlýn, vyrábějící elektřinu pro Luna Park, a větrný mlýn zničila. Bzz. Bzz. Co kdybychom prostě postavili nový větrný mlýn? Postavení nového mlýna není vůbec jednoduché. Je to velice zvláštní mlýn, vyrobený z částí pocházejících z různých dob světové historie. Do těch různých dob se můžeme dostat mou kouzelnou horskou dráhou. Ale já jsem příliš malá na to, abych vše udělala sama. Je to začarovaný kruh. A já jsem dost velký. Rád bych ti pomohl. Samozřejmě. Byl by si perfektní. Bzz, bzz. Poslouchej, to mě opravdu těší, že by si mi chtěl pomoci. Jestliže budeš kdykoliv potřebovat poradit, můžeš mě zavolat kliknutím na malý symbol s mým obrázkem. Jestliže chceš hrát novou hru, klikni na knížku, no která se... Než začneme, řekni mi, jak jsi na tom se znalostmi dějepisu světa. Jo. Jestliže nemáš nejlepší znalosti, klikni na tenkou knihu a dostaneš nejlehčí úkoly. A ty to jsi... Jo. Jestliže máš v dějepise dobré znalosti, klikni na střední knihu. Ale je to ono. Jahu! Vždycky na konci. Začínáme další jo, na konci vzrušující dobrodružství. Vždycky záběry toho... Teďka si to ovládej zase, Barunko. Pojď. Co dělám tady? Že chceš vystoupit, alebo že chceš jít dál. Další zastávkou je průmyslová éra. Pamatuj si to. Zde můžeš vyhrát kam? No pro náš větrný mlín. No to je to, jestliže tam... chceš vystoupit, klikni na symbol palce nahoru. No to video musí doběhnout každopádně. Chápeš? Že musíš to mačkat dokrát. Ty jo, já si to úplně pamatuju. Jo. A tohle už je promakanější než ta džungle, že to musí být novější, tohle asi ne? Řekl bych, že jo. Ale Hugo je taky starý jak svět. Hmm. Hugo máš taky na Gameboy třeba už. Už 90. Ta hudba je výborná. Ty jo, počkej. Pamatuješ? Pamatuju, ale tady u těch pásů mám trochu strach, že jsou ty zvířata. Ne, u těch pásů jsi měla ty strach to hrát. Taky se to musí hrát za tebe vždycky. Míša, Míša! Promiňte mi,
Máme tady spoustu barča. Práce. Začali jsme používat to není jako novou montážní linku. Pojď sem, ovečko. Díky parnímu stroji a elektřině můžeme nyní pracovat rychleji. Nebude to dlouho trvat a budu si moci koupit gramofon? Nebo si mám koupit auto? Nebo a to pro tebe ta scéna je třeba divná, anebo vůbec? Co myslíš, Elfíku? Nenapadlo mi to. Ale teď tím věkem, podle mě, víš? Je to možné. Aj, a tohle je taky děsivá scéna přece. Je, celé to děsivé. Tak pojď. Jahu! Bertík. A jak to, že Bertík najednou dubuje Huga? Jo, no. Když se nesmí dotknout. Jo, počkej, ne, tam máš tu mušku vlastně nahoře, ano. Ztrátí vás se radí, jasně, chápu to. No, dobré. A těším se na jednoho Huga Barunko. Jako já třeba osobně na ty Hugy mám jako krásné vzpomínky, ale jenom jeden Hugo, u kterého mám vysloveně záchvaty, prostě úplně neskutečného štěstí. Jako jo? Vzpomínky. No úplně nostalgie, nám je úplně zavané nostalgie. Vánoční. Vánoční a znám ho? Ale prosím jo. Tě, 100% ne. Vypadá jak pivo zase dole. No. Chtěl, dal bych si čepované konečně. Měla si čepované pivo od doby? Měla, dneska. Dneska ne. Ale měla jsem. No já jsem na poslední takovéto čepované do kelímku, ale pojď se ti nás poslali pryč. Já jsem měla v Mirodu teďka, když jsem přijela minulý týden. Konce. Jo, už. On nechtěl, víš? Bez ozubení škol a páry by byl takový stroj nemožný. Mirodu, jsi byla? Jo. Tam mají zahrádku, víš, takže mohli otevřít. Super, a mají tam svěhaný Erdegast 12. A svěhaný mám moc ráda čepovaným to, ne? Já jsem se trošku přepil. Jo? To mají v divadle, víš? Páry by byl takový stroj nemožný. To mají v divadle, já jsem to pil furt. Aha. Já už to tam jen trošku sladky. Ale Radegast, jaký to? Radegast, desítka je teda úplně pro mě. Topka. Pro mě taky, ne? Radegast a Kozík. To já mám ty Siviany a Radegast, no. To třeba jako Plzeň čipovanou nemůžu. Ani vlastně má se to normální. Vůbec nechápu, proč je tak drahá. Jakože jako vypiju ji, nemám s ní problém, ale no, oproti těm... Jako olej. To jsem vzala, tyjo, nezvládla to. Ona je zásaditá, ta Plzeň. Teď jsme se do toho stroje zapletli až po uši. A je fakt zdravá na, ledviny. Budeme pokračovat v jízdě na horské dráze? Teď nebo tak vyhraj to, ne? Ne, budeme pokračovat dál. To se může i bez pokračovat. No měla bys vyhrát, myslím všechno. Musíš všechno, aby ale můžeš opravit... dál jet. A můžeš dál jet, aha. I bez toho. To je dobré. Myslím, že bezpoň projet. No, další právě. Zastávkou je Egypt. Zde můžeš vyhrát kolo pro náš větrný můj. Podle mě to ještě jinde. Jestli chceš jinde? Vystoupit, ale Egypt, klikni na symbol palce nahoru. No, teď už jsem to udělala. Vidíš. Jo, je to možné. Tam už budou ty. Překonám své mladší já teď, možná. Toto. Je to ono, že? Ta ukázka. Není ne, to to, co podle mě... Ne, myslíš, že to já. Není? To totiž někde musí získat tu... kadiboudu a tam podle mě to je. To je to normální, dívej. Fuj, je tu opravdu horko. Řecko. Kdo jsi? Podle a mě. Co se vlastně děje? Já jsem vrchní pohřbívač. No musím pohřbít Magino? Tři mumie v této pyramidě před východem slunce. Mám. Ale mý pomocníci dostali pouštní horečku a tak nevím, co mám dělat dříve. Přátelé, tarapaka ale já ti samozřejmě můžu je v Albertu pomoct. Ve slevě. Řekni mi jenom, jak a co mám je to dělat. Úžasné máme víno. Tři mumie, je tam červené z níž každá musí být uložena ve svém vlastním Petka. Sarkofágu. Nemám sarkofág, nic. To je kamenná rakev, ve které pohřbíváme naše krále a vysoké úředníky. Ale tak zní to každý tak, ne? Že tady budou ty půl má spodní Egypt. Část, pamatuj si to? Mumii uvnitř, to chodíš takovým tím budištěm a musíš uzavřít ty sarkofáky. Úplně utěsní pohřební komory. Aha. Tady toto. Aha, no tak pamatuj to není ono, no. To není ono. No tak si zahraj. To se seká. Aha. To je asi hodně těžké na počítač.
Zajímavé. Já se nedivím. To mě nějaká potvora, hele. To miluju, já prostě mám rád. To je právě to, co mě formovalo, Barunko, normálně. Když jsem jako začal toužit dělat muziku. Když jsem to slyšel, víš, jako v těch hrách. A já to mám trošku taky. A chtěl jsem to jakoby napodobovat. Zase něco rozepsaného, to je konec. Pať? Ale tak musíme spolu se to toho... No já to bez tebe stejně nedám, že jo? Protože na mém kanálu... to je taky strašidelný celá. Přátelé, já totiž nemám jenom jeden kanál na YouTube, ale mám i hudební kanál na YouTube. Jsem tam zaregistrovaný jako Mise Studio a tam prezentuji zase svoji muziku. Je tam těch videí méně, protože je to trošku náročnější na vytvoření takového videa, ale když poslouchám teďka svoji sestřičku, tak není vlastně možná špatný nápad, že bychom tam prdli i nějaké video, kde budeme spolupracovat spolu na videu. Ale nějaké teda písničce. Dobrá, já myslím, že jsme teďka vyzkoušeli možná docela fajn. Možná bys byl lepší v pletení košíků. To bychom byli lepší určitě. To taky děsivé, jak běží pryč. Je to děsivé? Ale není to, co mi dělalo blbě. Budeme pokračovat v jízdě nahoru. Ale jakože scary, je to scary. Jo, ty jsi zvláštní, Barunko. Je to fakt scary? Tak je to udělané tak, aby to bylo scary. Ta hra? Mhm. Jo. Další zastávkou je divoký západ. Zde můžeš vyhrát hovězí kůže. No hovězí kůže, to chytáš do lasa, chytáš jestli, krávy. Jestliže chceš vystoupit, klikni na symbol palce nohy. Jdeme dál, to nechceme vystoupit. Už jedem přímo do mé noční můry. Noční můry. Super. Já to si myslím, že vím, co zajímá. Myslím. Já myslím, že jsem to už, já už jsem zapomněla vlastně přesně, já jenom obraz, tak matně si to pamatuju. No, já si myslím, že vím. Zde můžeš vyhrát kadibutku a tam. No, mluvu už, Bertíku, další pojď. Zastávkou je 60. léta 20. století. Zde můžeš vyhrát počítač. No pro náš větrný mlín, jestliže chceš vystoupit, nebo jak na symbol palce nahoru. Není to ono, ale zahraj si to. Jo. To je podle mého názoru přistáváníte rakety. Můj bratr je zároveň můj terapeut. No tak, Barča je zase moje. Už tohle je taky divné. Ale ta hra je totiž trošku divná. Nevím. Asi... Ale tam ta jedna se nejhorší. Hej, pojď se dívat na televizi. Budou právě startovat raketu. To by mohlo být super přistát na měsíci, nemyslíš? Kačenka kličí. To musí být opravdu prima. Už je tam. Opičky? Ne? To ti ale nepřišlo, blbem. Ne. Vítej, elfíku. Jmenuji se Armstrong. Neil Armstrong. Takže se podívejme, jestli můžeš přistát s tímto modulem bez toho, že by si narazil do nějakého asteroidu nebo měsíčního skřítka. To jsem miloval nejvíc této hry. Modul pročovala nad šipkami na klávesnici. To jak musíš pomalu, ne? Ukazatel paliva v nádrži je dole vlevo a digitální panel uvádí... Tak si to zahraj ty? Slyšíš mě? Tak jo. To je tvoje oblíbené, to by to šlo a mě to dejka zase ne. Akorát já nevím, co to hledá. Ty jsi to za mě hrál tady to, ty jsi za mě hrál většinu teda, ale... Já jsem o tebe hrál úplně všechno. Ale... Jsme na cestě k novým výškám. Ale hráli jsme to spolu, to bylo na to tady krásnější. To bylo. To je super, to je Viktora, ne, co navádí. Poslouchej. Tohle by bez mikročipu nebylo možné. Tohle mi už zní jako Viktora. To už jo docela, no. Tohle by bez mikročipu nebylo možné. Musíš se posunout dolů. Musíš doleva. Musíš se posunout nahoru. Tak to těžké říct, doufám, no. Doufám, že se na to doma dívají. To je těžký, to je těžký. Je to těžké. A on má takový hlas, já mám normálně problém ho poznat občas. Jo. On když mluví, namlouvá něco, tak já vůbec nevím, že to je on. Zvyš rychlost. Do teďka. Zvyš rychlost. Právě proto by mi to i sedělo, že by to byl on, protože je takový... Zvyš rychlost. A nevím, jsme to u toho. Nyní jemně, pomalu.
Ale on to, on tak skládá i trošku ty... Jestli bude naše vesmírná výprava úspěšná, je to Viktora, brzy budeme schopni poslat někoho na Mars nebo Jupiter. Jupiter, on dělá je to možný, je to možný, je to malý možný. Krok pro muže, a možná se ne, a velký krok pro lidstvo. Co to je on? Naschledanou, Elfíku. Počkej, to bych jako... To bych výprava jako... je u konce. Musíš, to byl ten stejný a člověk, ty ne. To všechno proběhlo dobře. Tak to byl kdo? Ale radši se drž na zemi. Ty jo, teď mi to jako úplně strašně připomíná. Klikni na dráhu, nebo na obrázek hry. To je těžké, jak nevidíš toho člověka, ty jo. No, je to těžké. Ale už máme počítač a teďka bude podle mě to tvoje, si myslím. Kadibouda. Přátelé, moje sestřička se bojí kadibouda. Já to chápu, to bez práv. Nejhorší bylo vždycky, že vlastně si dělala kakací prostor vedle někoho, že jo? Další zastávkou je středověk. Zde můžeš vyhrát bodce. No ne. Pro náš větrný mlýn. Jestliže chceš vystoupit, klikni na symbol palce nahoru. Bodec. Tak podíváme se? Můžeme se podívat. To si fakt nepamatuju už teda. Ať nejsme jen psychoterapeuti tady. No přesně. Já pak tady omdlím, tak jako chápeš, to bude a závěr dílu, musíme ho do té doby natočit pořádně. Pamatuju si to video. Víš, co je za problém? Malý štít, problém? Jo, to jsou otázky. Tam na zemi v trávě. Víš, co je ale obecně můj problém? Zvířata prostě mluví vím, a jsou oblečená. Neodpovíš správně. A to mě vždycky vadilo, vytáčelo. Dostaneš královnu, a nebylo mi to příjemné. Jestli správně ale to je úplně... Neodpovíš li? Už ji nikdy oblečená. Nespatří. Princezna? V lidském oblečení. Palec nahoru či dolů. Dobře. Řekni ano nebo ne. Já jsem si měla problém v pohádkách. Když odpovíš správně, nevím, padací co nastalo, most ale... spadne. No to si asi... A nyní těch pět těžkých aha. otázek přichází. Ale nezapomeň, že vše se ve středověku nachází. Dneska poprvé samostatně, pojď. Vynalezli tehdy střelný prach? Jejda, mane. Ano, v Číně prováděli velkolepé ohňostroje. Já dějepis neumím. Bylo brnění používáno pro mučení? Ne, brnění je oblek, který chrání proti šípům, mečům a jiným zbraním. Může vodní kolo pohánět pilu v dřevařském závodě? Co to bylo za otázku? Jestli může vodní kolo pohánět pilu v dřevařském závodě. Klikni na já ani nevím, co mám po těm představit. V dřevařském závodě může pohánět pilu vodní bych tohle, ale nevím, co to je. Dřevařský závod. Ten mlín, který aha, pohání, aha. Ale jako... To všechno? Pilu. To jsi viděla v Rožnově určitě. Ty se spustí, opravdu vyznáš. Pramen řeky, to roztáčí to kolo aha. A tam se takhle rozjede pěla. Rozjedeme dráhu. A tam se říká závod. Nebo to chceš zkusit ještě jednou? Nevím, jestli závod, ale... Říkal závod, ne? Dřevařský závod, no, nebo něco. No, právě, že to vůbec jsem nebo nechytla. Nebo dřevařskou pilu to... říkal. No, každopádně to může pohánět, ano, prostě jo, voda. Jo, rozumím. To jsem viděl na život, to jsem peču měl to právě. V Rožnově ukazovali... Další zastávkou je Římská říše. Zde můžeš vyhrát dům. No pro náš větrný mlín. Kadí budka, říká. Jestliže chceš vystoupit, no, klikni na symbol tak, palce tam nahoru. Se ukazovali, jaký rozdíl mezi tím, když to lidi museli třeba palubky řezat jako ručně. Když jako má jako dřeva na zem, na podlahu, anebo když to jako fakt za ně ta voda. Jo. Hodně zajímavý. Doporučujem. Tak dívejte ono, ne? Vítej v císařově nové, tohle je nechutné, ale... obloženém paláci a v jeho malé venkovní koubelně. To je, jako, je to drsné, no. To je štěstí, že jsi tady? Podívej, já jsem architekt na levé straně. Ne, to není ono, promiň. Je kamenná deska z obrázky. To musíme rychle poškrat půl, tak to jako udělám. To si pamatuju, to je hodně nechutné jako princip, ale... Na tyto prudky se můžeš podívat pomocí šipek na klávesnici směřující na... Je strašně nechutné. Klikni tlačítkem myši na trubku a potom klikni ještě jednou v místě, kam ji chceš umístit. Vždycky mluví tak. Bohužel, nemůžeš instalovat trubku na povrch kamenů. Takže je budeš muset obejít. Je to jasné? Dobrá, takže by si měl začít. Skoro jsem zapomněl. Nemáš příliš mnoho času. Já vím, že mám čas. Protože císař je na toaletě. A když mu dojde toaletní papír, potom... Však víš.
Neměl by si mu být v cestě. Bav se dobře. Zatím to jde dobře. Kurvík. Něco jen dobře. Něco jen dobře. A to jinak ale nemám nekudělat. S čím máš problémy? Ale s čím asi. Bartíku. Zatím to jde dobře. Nejde to dobře právě, jak to mám udělat teď z toho? Ty víš, babu? Nevím. S čím máš problémy? Pohrni s sebou, ale už role toaletního papíru je menší a menší. A já vím, že jo, ale jak to mám udělat tady s tímhle tím, co tady mám? Nebo respektive nemám, jako. Myslím, že teď špatně odbočuješ. No to řekl. To je něco divné nějaké. No, ukaž. Už ti toho moc nezbývá. Ty ale, ticho, Bertiku, přesně. To si pěkně zbabral, Já ti dám zbabral, ty. Hřibe. Už ti toho moc nezbývá. Ty ale, Ty jo, jo, co je? Počkej, to z toho přesně musíš vytvořit. Musí, no. Jakou obtížnost tam dala? Žádnou, to bylo rovnou. No nic, no. To nevadí, nebude mít dům, no. Klikni a zvedni trubku. Já vím. A potom ji posuň. Dobré, klikni ještě jednou a trubku divné, polož. A to už nestihnu teď. Nesmíš instalovat trubku na kámen. A to je zatím to jde dobře. Zatím to jde dobře, ty jsi frajer teda. A teď aspoň ta kanalizace vyteče někde uprostřed, jako, rozumíš, uprostřed zatím to jde dobře. Zeminy. Já si myslím, za mě OK. Dobrý si, mě se to taky líbí. Já bych takovou kanalizaci brala, kdyby to takhle prý. Ale. No jílo by to zahrádku. Já už to vidím. Zatím to jde. A takhle bych myslím, to elfíku, hold, že císař má střevní potíž. Máš tam kameny. Jakoby tam byly. Fuuuuj. Klikni na dráhu. A teď, Barunko, se připrav tím pádem. To je Řecko, podle mě, co myslíš? Ta sauna. Další zastávkou je doba kamena. Zde můžeš vyhrát kamen. No pro náš větrný ne? Mlín. Jestliže chceš vystoupit, klikni na symbol palce nahoru. Ale to je dobře udělané, jako na tu dobu. Jdem manem. Jako super, paráda, Hugo je jako parádní úplně. Hugo je vždycky super. Hugo je prostě naprostá paráda. Další zastávkou je starověké Řecko. Zde můžeš vyhrát pravouhlý trojúhel. No pro náš větrný mlín. Jestliže chceš vystoupit, klikni na symbol a palce nahoru. A v Řecku byly takové potvory. Omlouvám se těm potvorám. Ty bylo v Egyptě, ne? Já jsem nepovažoval, že to jsou nějaké potvory. Ty to furt jako omíráš dokola, to jsou. Ale co to tady máme? Náš spasitel. Vypadáš jako skutečný. Skákat můžeš stisknutím šipky na klávesnici. Zapamatuj to mě bavilo. Stiskni šipku ukazující ve směru, kterým si přeješ skočit. Tam byli. Při takové rychlosti by ses klidně mohl účastnit v běhu na 400 metrů. Skáčeš dobře, elfíku? Tam byli. Měl bys jít k doktorovi. Ty tvoje skoky nejsou normální. Ne. Podle mě jo. Ne, mačkala jsem. Skáčeš by dobře, elfíku? Kdyby tam bylo natočené, ne. Skáčeš dobře, elfíku? Pozor. Hele, co pak jsem aportovací pes? Tam byli. Skáčeš dobře, to byla místnost, kde byli napůl skáčeš dobře, lidi, napůl zvířata. Jo, ty musíš pozbírat všechny totiž. Napůl lidi, napůl zvířata? Takové ty egyptské, no, ale co ti to myslí? Jen jsem zvědavá, jak budeš hopsat dokola. Ono celé, tady ten Hugo, byl pro mě divný. Byl pro mě hrozně zároveň super a zároveň skáčeš pro mě byl trošku debka.
tam máš kolo. Dobře ti to myslí. Jen jsem zvědavá. Hele, dobré, co chceš to zkusit ještě jednou? Na půl zvířata, na půl lidi, že tam byli. To je fakt čověče. A já mám pocit, že jsi nebyl nějaký Hugo ve vesmíru. Byl, že? Ne, nevím o ničem. Jestliže chceš hrát novou hru, klikně se měj. A to bylo všechno? Ahoj. To jsme prožili všechno. Neviděli jsme teda ten středověk, teda ten... viděli vlastně tam ten drák? A dá se tam napsat, nebo já se podívám schválně, jestli mi protože to něco řekne. Protože cesta kolem světa, ty to toho možná myslíš. Aha. Počkej. Cesta kolem světa, hele, zkusme. To bude přátelé, ono. Omlouváme se, tento díl bude pekelně dlouhej, ale to vzpomínka. Ale vy nás máte rádi, a hlavně určitě. pátrání za velkým bubákem a strašákem mojí sestřičky Barunky. Promiňte mi, ale to je moje povinnost, jako, nejenom jako youtubera, moje povinnost bratrská, že musím toho bubáka vyhnat z hlavy Barunky. Ať má klidné spaní. To jsme taky měli, že jo, putování. Měli. Určitě. Cestokom světa, nebo jak se to jmenovalo, že? Jasně, spinkají tam všichni. Nejsme to fakt? Myslím, že jo. Pojďme. No, zjistíme. Co to pamatuju? Toto za tím. Ale jo, jako mám to tak matněji než to předtím, ale... Počkej. Možná, že ne, jo? Já mám pocit, že ne, Barunko. V tom případě musí být nějaký vesmír. Leda, že bys to měla ty později, jakoby... Sama, ne. Jo, počkej, to možná hraje ta Hudinka. Aha. Tak to ne, jestli to hraje ona, tak to ale ne. Ale ne, jestli jsme měli, ale... Že to hrála Hudinka. Pokud chcete začít hrát, Marcelka, klikněte na bednu s pokladem. Huka. Nyní mu... Podívej, tady je mapa jo! světa. Malé červené letadlo ukazuje, kde právě jsme. Kam si to namířím? Doufám, že bude pěkně celou cestu do Grónska. Asi kdyby to bylo Egypt. Podívej se na mapu světa. Vidíš tu zemi, co bliká správně? Ale to bylo ono, počkej. Na dřevěné desce po tvé pravé ruce jsou tři slova. Vyber to, které si myslíš, že nepatří Egypt, pokud to máš. Klikni na OK ruku ve spodním levém rohu. Máš-li nějaké otázky, klikni na mne. To je hrozné. Zkus to znovu. Podívej se na mapu světa. Tak to funguje? Správně. Tak počkej. Na dřevěné desce. To možná tady mám. Dívej. To si pamatuješ? Je tohle. Japonsko, a tam je to pro tady ta věc. Hugo ve vesmíru. Klikni. Si myslím teda. Tak to je podrž teda. Pokud chcete ale už mě to, co jsme hráli předtím, to bylo pro mě divné celé. V dětství ale pamatuju, Hugo, vybavuje se mi to, že to nebylo úplně OK, protože tam je strašně z takových podivných zvířat. Já nemám Huga ve vesmíru. Mám tady ještě tajemný les, to jsme taky měli, a zimní hrátky, ale Hugo ve vesmíru... To bylo něco jak psi trošku. 3 hours later. Přátelé, vypadá to, že Huga ve vesmíru necháme na jiný den, na jinačí video, protože nějak se nám tady objevily technické problémy, ale jak to známe, prostě ne všechny hry v dnešní době jdou prostě rozjet a spustit. Každopádně děkuji Barunce za účast ve videu a jak už jsme několikrát říkali, dejte like a odběr, protože kdo dává like, má delší život. Já vás nechci teda nějakým způsobem manipulovat, ale pokud dáte like, a nepošlete mé video 20 přátelům, jak si takové ty, víš, takové ty sériové zprávy. No tak vás potká neštěstí. Na 10 let. Na 10 let, ano. Jako když rozbijete zrcadlo. To bylo nějakých 7 zase. Přátelé, ruším, dejte mi prostě like a odběr jen tak. A zachraňte 4 šneky a 5 lachtanů. A máme vás rádi, já jsem Sedloň, to je Sedloňka, to je Barča. A ať vás baví hraní, jaké pak s tím... Straní. Čau.